co? Jo, tak tam ještě něco chystáme. Máme to trošku náročnější, jelikož tam máme hodně scén a hodně způsobů. Tak, teď vám já budu říct noč. Každému tady rozdám jeden papír a jednu tušku. A vy, ještě vám rozdám pastelky. Se pokusíte někde vedle sebe na lavičce nebo na koleni namalovat, zkusit namalovat co nejhezčí obrázek, jak víte, aby to bylo do těch 3-4 minut. Jelikož jak říkám, tak tam máme hodně střihů a občas se tam připravuje nová scéna. A to prostě ten čas byste se mohli nudit a ještě navíc máme pantonimu. Takže nebude nic všimnout, kromě toho. Dobré, větr. Si můžete nezabít cestit a nechat se překvapit, co pak s vašima obrázkama udělá. Ale my nemám pastelku. Jo, tam je pastelka. Takže z toho máme prostě nakreslit nejlepší scénu. A je jedno, co si nakreslíme? Jo, neříkejme, že vzal moje to být z toho, jo? Je to jedno. Ty vole, co mě to nezeptá? Musí je vzít. Mati, drž mi růžovou. Takže to je jedna z těch scén. Ji vezmu, Jirko. Jsou v pytlíku byly. No tak taky byly v pytlíku. Hej, a ono tam jsou ještě jedna. Já bych tak. Ještě jedna se čeká. Díky. Co, já jsem nedostal papírek. Nedostal papírek? Nedostal jsem. Mati, tady ještě nedostal papírek. Mati, mě chybí papírek. No, tak si ho vem dáma na stůl, jsou položený. Já nechápu, proč mám jednu barvu. Já to bude barva. Maruška si to dáme. Tak.